Sledujete svýma kamerama čtyři ženský v hostelu a chcete mi vykládat, že nejste šmírák? Opakuju, byl to čistě technický experiment. Já ty hajfy nešpízoval. U svojí sousedky jste měl kameru ve sprše. Já nejsu žádný úchyl. Já jsem s tím nic nedělal. Všimla si Gabriela Musilová, že ji sledujete? Ne. A co když ano? Chtěla vás udat a vy jste jí potom... Můžete na chvíli. Prověřil jsem jeho alibi. Tohle je Marek a Kristýna. Vybírají si svoje první auto a přesně vědí, které chtějí. Jen cena je vyšší, než doufali. Takže musí do banky. Ale nemusí. Sezonky si levnější půjčku s nejnižším úrokem... No počkat, my jsme mysleli, ale že... Já vím, že jste mysleli. Právě proto jsem tady. Musí tady být mezera, aby tady mohla projet sanitka, kdyby něco. Ale musíme všechny ty stánky zbourat a postavit je znovu o kus dál. Přesně. Zbourat a postavit znovu. Zvykneš si, jsi pán. Tebe to ne... Ro... Zho... Dí. Zvykněte si na to, že Mentos jsou i žvíkačky. Ale řeknu ti, deprese rozhodně mít nebudu. Protože koukni, co jsem našel u matky ve stolu. Kámo, vole, to je na nervy. No tak je fakt, že moje matka je dost v klidu. Dej mi jeden. Tak jo. Kolik jste toho ten večer vypil? Nevím přesně. Z první flašky rumu tak půlku, to byla sedmička, tak půlku. A z druhé flašky... Těžko říct, nevím, na to nás bylo víc. Lék Xanax. Užíváte ho pravidelně? Ne. Ten večer jsem ho měl poprvé. Já jsem vůbec netušil, kam až to může zajít. Yes! Kdo je tady pán? Jo! Vodafone.